tady Adam, znaušme se. Tohle je Vláďa Vaněk z Oceněná vína.cz a Vláďa u nás dělá kurz antidegustace vína a my se teďka budeme bavit o tom, jak třeba poznat právě dobrý víno. Vláďa, jak poznám dobrý víno? No, na to mám docela takovou fintu a v podstatě tomu říkám i na těch svých kurzech a jmenuje se to test času. A v podstatě je to hodně relevantní i teď třeba během Vánoc, protože velmi jednoduše jde poznat, jestli to víno je dobrý nebo ne. Test času je to proto, že si nalijete do skleničky v podstatě takovýhle množství vína. Čichnete si k tomu. Ochutnáte to víno a máte z toho vína nějaký dojem. A v podstatě můžou nastat tři možnosti. Ta první možnost je, že to víno na začátku voní a chutná líp než po nějakých 10-15 minutách. Jo? To víno je většinou nižší kvality a je to dobrý vypít u bílých většinou radši podchlazený, prostě co nejdřív. Další možnost, co se může stát, že za těch 10-15 minut, kde to v té skleničce necháte, tak v podstatě to víno je stejný. To znamená, že na začátku se mi celkem líbilo, vonilo dobře, chutnalo dobře a po těch 15 minutách v podstatě stejně dobře voní a chutná. Tak to je většinou dobrý víno, většinou super poměr cena výkon, je to takový příjemný běžný pití. No a to nejlepší, co se může stát, že za těch 15 minut to víno se vlastně v té skleničce ještě vyvine a je mnohem komplexnější, krásnější, lepší, zajímavější. A to jsou většinou opravdu velký vína. Jo? To jsou vína, které v podstatě mají klidně na 90 bodů ze 100 hodnocení a jsou super. Jo? Takže první možnost, nalít, nechat 10-15 minut, buď je to horší, stejný, anebo lepší a podle toho poznáte, jak to víno je kvalitní. A to úplně každý zvládne. To už je ale okamžik, kdy já už jsem za to víno zaplatil a už ho mám doma.